Děkuji, přeji vám všem krásný večer nebo podvečer. Takže dneska, jak bylo řečeno, se budeme teda hlavně zabývat kybernetickou bezpečností, protože není možné dneska používat jakýkoliv produkt AI bez toho, aniž byste měli zabezpečené mobily a počítače. O čem bude tato prezentace? Bude tedy o Vivi Shield zejména a samozřejmě o kybernetické bezpečnosti, o těch zásadách kybernetické bezpečnosti nebo o těch příbězích. A také se trošku dotkneme Vivi GPT, protože to není jenom ChatGPT, tak jak by to na první pohled mohlo vypadat, protože vypadá to podobně, ale je tam toho podstatně více. Tohle to je dnešní situace. Když se podíváme na celý svět, tak celý svět dneska přechází do online prostoru. A v tom online prostoru se pohybují takový duchové, kteří nám dýchají na záda. My jim říkáme taky hackři a oni kdykoliv se nahlížejí do našich počítačů a telefonů a také občas i tato zařízení obsluhy, jako by tato zařízení byla také jejich. Možná si řeknete, mi se to ještě nestalo, ale spoustu lidí ani neví, že se jim někdo hrabe v počítači nebo v telefonu, protože právě ti hackři umí svoji identitu velice dobře skrývat. Tohoto jsou fakta čísla. Firmy a fyzické osoby nestíhají držet krok se stále sofistikovanějšími kybernetickými útoky, často vedenými umělou inteligencí. Ti chytřejší jsou tady na této prezentaci a zařídí se podle nejnovější informací. No a ostatní musí řešit drahé následky kybernetického útoku a pak to teprve řeší. Podle nejnovějších průzkumů, tady máte vypsané, že to je Forbes, IBM, Palo a tak dále, tak 60 až 80% cílených hackerských útoků se ukáže jako úspěšných. Pokud organizace nebo jednotlivec spolehá pouze na základní ochranu typu antiviru či firewallu bez pokročilé detekce hrozeb. Z toho 60% malých společností se zavře do 6 měsíců od napadení. Tady máte i zdroj, který si můžete ověřit. Na české domácnosti směřuje až 11 000 kybernetických útoků denně. Samozřejmě ne všechny jsou účinné, nebo ne všechny dopadnou tím, že by ty domácnosti byly zašifrovány, ale v mnoha případech tomu tak je. Když se podíváme ještě na rok 2025, tak meziročně došlo v Česku k nárůstu kybernetických útoků více než o třetinu, přičemž v roce 2025 tyto útoky stále více využívaly umělou inteligenci. To je právě jeden z důvodů, proč antivirové programy přestaly fungovat. A novým trendem jsou častější útoky na cloudové služby, na vícefázové útoky s AI, zaměřené na zaměstnance dodavatelské řetězí, protože odtamtud se právě snadno dostávají hackři k těm jednotlivým. To jsou vlastně také uzly, takové body, odkud se dostanou do více zařízení. No a praxe je taková, že když připojíte potom ta zařízení k nějaké té pokročilejší ochraně, nejenom tedy k tomu nějakému antiviru, tak 30% zařízení připojovaných k naší ochraně je už hacknutých. Tohle je pohled do mého počítače, tedy loni, dneska tam už tohoto asi trošku přibylo, ale prostě zkrátka, i když děláte, co děláte, nemůžete se vyvarovat tomu, aby na váš počítač nebo na váš telefon nebyl spáchán nějaký útok. Tady vidíme zachycené útoky právě proto, že používám naši ochranu. To znamená, že hacker se nemá šanci prolomit do počítače ani do telefonu. Nicméně ty útoky, tam tu historii těch útoků vidím ve svém počítači, tak se vám udělal tady print screen obrazovky, abyste to viděli také. Samozřejmě útoky se nevyhýbají ani telefonům, naopak právě nejvíce rostou útoky na telefony, protože ty jsou ještě méně chráněné než počítače velmi často a stačí se připojit do nějaké veřejné Wi-Fi sítě a ten útok samozřejmě může být spáchán přímo na vaše zařízení. To jsou zachycené útoky právě v mobilu, díky tomu, že mobil měl nainstalovanou právě naši ochranu. Tohle je taková kuriozita, protože to je počítač jedné paní, která měla v tom počítači teda těch hackerských útoků podstatně více. Říkala, že jí to jde nějak pomalu ten počítač, protože každý z těch programů něco z jejího počítače vybíral a prodával někde na černém trhu. Takže tady měla 3 stránky takovýchto různých taky malwareů a potom kromě toho měla ještě tady vyděračské
vyděračské softwary a tam měla dokonce 4 stránky těch softwarů. Takže prostě postahovala to kde všude, ale ono stačí třeba i na nějaké populární stránky se přihlásit, protože hackři samozřejmě cílí tam, kde se dá získat co nejvíce kontaktu, takže i nastavují různé falešné stránky a tak dále. Jak to tedy je v dnešní době? Kdysi, ale jak to bylo dříve? Dříve útočili hackři na velké korporace. Důvod byl jednoduchý, protože v těch velkých korporacích byly peníze, mohli je potom také vydírat, když je zašifrovali. Takže soutěžili hackři, vždycky soutěžili s těmi velkými korporacemi, kde byly týmy odborníků a ty týmy odborníků bojovali s těmi hackry a jednou vítězila velká korporace, někdy zvítězili hackři. Nicméně postupně se vypracovali na velmi vysokou úroveň. Dá se říct, že jsou na špici v kybernetické bezpečnosti i v těch útocích. No jenomže potom hackři zjistili, že když mají tu umělou inteligenci, tak ona umí škálovat. Jistě jste si všimli toho, že když používáte umělou inteligenci, tak není problém udělat mnoho práce a škálovat tuto práci a to stejným způsobem využívají umělou inteligenci i hackři. Takže oni už dneska nemusí útočit na velké korporace, aby získali peníze, protože zjišťují, že když útočí na menší firmy, tak těch peněz nakonec mají daleko více, protože tam je více kontaktů, které mohou prodat. Dokonce se dostanou i k penězům těchto firm, třeba z účtu mohou vysávat. A to samé domácnosti jednotlivci. Že dneska mají hackři takové nástroje, že třeba umělá inteligence jim skenuje veškeré IP adresy a potom na závěr této prezentace vám ještě ukážu taky stránku, kterou využívají k tomu, aby přesně zjistili, co u koho získají. Takže dneska se hackři více orientují právě na ty malé střední firmy a na domácnosti a jednotlivce, protože je to jednodušší, práce je zautomatizovaná a získají víc než u těch velkých korporací. Samozřejmě nevyhýbají se ani velkým korporacím, i státním úřadům, různým nemocnicím a podobně, protože tam také se dá lecos ještě získat. Takže tady máme poměr v roce 2020, v roce 2023. Novější data se mi nepodařilo zatím získat, takže naposledy máme data z roku 2023, ale vidíte už tady ten obrovský posun k těm malým středním firmám a k domácnostem, že prostě těch útoků je podstatně více, teda teďkom pácháno právě na ty drobné. Proč to vlastně ti hackři dělají? No, protože za to jsou peníze. Tady vidíte vlastně ceník na černém trhu, kolik získávají za kontakty nebo nějaký balík kontaktu, kterého se zmocní v těch našich počítačích. A samozřejmě tato data se prodávají. Takže vás třeba, nebo může se vám klidně stát, že data, které máte ve svém počítači, tak se najednou objeví někde na černém trhu, aniž byste o tom věděli. Pokud nemáte dostatečnou ochranu, to znamená více úrovňové zabezpečení, tak jak o tom ještě budu mluvit. Takže dělají to hlavně pro peníze a vidíte, že to nejsou malé peníze, ale teď si představte, že takovýchto balíčků nebo takovýchto kontaktů prodají třeba 1 milion. Tak to už je slušný výdělek, že? Tady máme odhad kybernetických škod celosvětově, je to 9,5 bilionu amerických dolarů z odchylku 16 miliard dolarů, takže poměrně přesné číslo. Tady je třeba k tomu ještě říct, že tady to je jenom špička ledovce, protože to jsou škody, které byly prokázány. Škody, které jsou způsobeny tím, že hacker ukrade data a prodaje, tak ty tady zahrnuté nejsou, protože o tom uživatelé nevědí, takže nikde nikomu to nežalovali. A jestliže tady není žalobce, tak není soudce a do té statistiky se to nemá jak dostat. Takže to jsou skutečně jenom útoky, které byly prokázány a kde vznikla nějaká škoda třeba zašifrováním, tím, že se ten podnikatel nemohl dostat ke svým datům a podobně. V Česku útoky na firmy a instituce, tak tam je nárůst od roku 2023 o 38% a je každý rok, tedy zhruba o těch 35% je nárůst těch útoků. V roce 2024 byl počet uživatelů internetu 5,35 miliard, přičemž mobilních telefonů je na světě 5,61 miliard a 5 miliard lidí používá sociální sítě. A teď tohle je vlastně trh hackerů, tady toto. Ono to může být taky trh náš, pokud budeme prodávat kybernetickou bezpečnost, jakože prodáváme, takže to zároveň i náš trh. Že tam, kde jsou hackři na trhu, tam je potřeba taky se proti ním chránit. Takže, ale teď si představte jednu věc. Kolem vašeho domu projde, nebo kolem vašeho bytu projde určitý počet lidí. Můžeme to počítat na prstech, možná někde to je trošku více. Kolik z nich vyzkouší, jestli máte zamčeno nebo nemáte? Jednotky lidí. No.
Může to být 5, možná 1, možná někdy nikdo neskouší za vaši kliku. Přesto máme na dveřích bezpečnostní zámky. Předpokládám, že tady nebude nikdo, kdo má třeba jenom nějaký jednoduchý zámek, který každý otevře. Máme bezpečnostní zámky. A teď si představte, že my se připojíme na internet, kde je zároveň třeba 2 miliardy lidí připojených. My sice máme přístup do celého světa přes ten internet, ale je třeba se taky uvědomit, že ti, co jsou na tom internetu, mají přístup k nám. A možná si řeknete, no tak kdo by si vybíral mezi těmi 2 miliardami lidí připojených na internetu zrovna mě? No jenomže vás nikdo nebude vybírat, vás vybírá umělá inteligence. Čiže ta vybírá každého, kdo není zabezpečen řádně. Čiže to umí zmapovat. Takže tady nejde o to, jestli by někdo cíleně útočil na vás. To nikdo vás nemusí znát ani. Jo? Ale mezi těmi třeba 2 miliardami lidí, kteří jsou najednou připojeni na tom internetu, tak kolik tam může být procento těch zlodějů, kteří se chtějí dostat do vašeho zařízení, aby vám něco ukradli nebo aby vás zašifrovali. Takže si to můžete poměrově spočítat, kolik zlodějů je ve společnosti procentuálně a kolik tedy těch zlodějů je potom na tom internetu. A ty si představte, že my nejenom, že nemáme bezpečnostní zámky na těch telefonech, na těch počítačích, a někteří tam nemají vůbec žádný zámek. Takže když to vezmeme, antivir může být takový ten obyčejný zámek, který každý umí otevřít, a potom je vícevrstevné zabezpečení, a to je ten bezpečnostní zámek, který nikdo neprolomí. A my se tady bavíme právě o tom vícevrstvovém zabezpečení, se bavíme právě o té dokonalejší ochraně, tak jak ještě budu dále vysvětlovat na konkrétním příkladě. Podle toho, jak vznikají ty škody v kybernetickém prostoru, tak samozřejmě se vyvíjí i investice do kybernetické bezpečnosti. A do roku 2032 tak je odhad, že bude 501 bilionů amerických dolarů bude stát kybernetická bezpečnost. A teď je potřeba si položit otázku, proč firmy, instituce investují do kybernetické bezpečnosti tak obrovské peníze. Kdyby přece mohlo stačit antivirový program, ne? Tak jak si myslí většina lidí. A je to právě přesně proto, že ten antivirový program dneska nestačí. Takže dneska je antivirový program pouze iluze ochrany, nikoliv ochrana. Proto rostou náklady i na kybernetickou bezpečnost, protože zdaleka nestačí dneska takovéto uvozovka zabezpečení. Když se podíváte, nebo se trošku zaměříte na články, které se týkají kybernetických útoků, tak je najdete mraky. Tady mám jenom pár větříčků z novin, ale je to opravdu hodně. A teď momentálně nebo poslední dobou se šíří útoky, které jsou jednak na Twitteru nebo na Facebooku a jsou to normálně zaplacené reklamy. Představte si, že tam probíhá spoustu reklam, že na Twitteru nebo i na X dneska to je a na Facebooku a vy kliknete na reklamu v dobré víře, že to je nějakým způsobem zabezpečeno nebo že to někdo prověřoval. Ale to nikdo neprověřoval. Vy na to kliknete, dostanete se na nějakou stránku a tam vám řeknou, tak jestli chcete získat něco, tak klikněte sem. Nebo tam může být jakýkoliv odkaz. A pod tím odkazem bude exe soubor, který se vám stáhne do počítače nebo do telefonu. A v tom okamžiku ten hacker ovládá váš počítač nebo váš telefon. No a potom už nejste jediní majitele, kteří používají toto zařízení, ale musíte se spokojit s tím, že tedy máte spolumajitele, který sice za to nemusel zaplatit, ale může používat vaše zařízení úplně stejně jako vy. Takže jestli se hlásíte do kryptoměnových peněženek, on může také. Hlásíte se na účet, může také. A tohle to není nic, co by se nestávalo denně. Skutečně dnes je to věc, která se děje stále. Taktéž se využívá velice často WhatsApp. Představte si, že dostanete nějakou zprávu od svého známého, třeba fotka z dovolené. Víte, že jel na dovolenou a teď vám pošle nějakou fotku. Takže rozkliknete fotku, pod tou fotkou může být zase skrytý nějaký malware, který se vám stáhne do telefonu nebo do počítače a už hacker zase ovládá vaše zařízení. A tímhletím způsobem on se dostali do toho zařízení vašeho kamaráda, který vám tu fotku poslal. On samozřejmě o tom neví, že vám přišla nějaká fotka a že tedy sloužila k tomu, aby na vás bylo spácháno to. Nebo také se objevují falešné QR kódy. Přijedete na parkoviště, tam je QR kód, vy prostě tím QR kód stáhnete, abyste mohli zaplatit parkovné. No a ty peníze v lepším případě jdou někomu jinému, v tom horším případě si stáhnete zároveň nějaký malware do telefonu. Jo, takže denně se můžete setkávat s tím, že si můžete stáhnout něco do telefonu, co tam nepatří, nebo do svého počítače
A nemusíte být neopatrní. To je dávno pryč ta doba, kdy jsme museli něco udělat, nějakou neopatrnost spáchat, aby se nám tam někdo dostal. Dneska opravdu to nejde se tomu vyhnout. Dokonce můžete se setkat i s tím, že třeba kliknete na úplně oficiální stránku některého e-shopu a ten e-shop může být hacknutý. Protože oni také ne všichni mají to dokonalé zabezpečení, aby chránili svoje zákazníky. Protože ta kybernetická bezpečnost pořád je až něco, jakoby, nebo je to tak něco virtuálního, že si to lidi nedovedou představit. Takže nemají všichni zabezpečení takové, aby se k ním hacker nedostal. Nakonec, kdyby to tak všichni měli, tak ty škody nebudou tak vysoké. Takže je jasné, že ať se kliknete kamkoliv, tak vždycky si můžete něco takového špatného stáhnout. A proč tomu tak je? Co myslíte? No tak všichni si myslí, že jsou zabezpečení, všichni mají nějaký antivir, všichni si myslí, že se jich to netýká, nestane se jim to. Jenže jak je potom možné, že počet útoků roste v těch útoků, které jsou úspěšné, a nejenom, že roste, a když všichni mají antivir, tak by vlastně neměli růst, že tyto počty útoků, které jsou úspěšné. Ale oni rostou. Takže asi něco tady nefunguje. A to je přesně ten důvod, proč rostou ty náklady na kybernetickou bezpečnost, protože je jasné, že s nějakým antivirovým programem nemáte šanci. Kromě toho správci IT sítí tak většinou nemají hmotnou odpovědnost v případě kybernetického útoku. Zkrátka pokrčí ramen, řeknou, no stalo se, musíme do toho více investovat. Takže nemají motivaci ani vědět, ani znát a chránit uživatele. Takže to je další taková nepříjemnost. Když se podíváme na to zabezpečení trošku tak nějak, aby to bylo dobře vysvětlitelné, tak vlevo si představte, tak to vypadá asi nějak antivirový program. To znamená jednoduché dveře, jednoduchý zámek a ještě se to dá obejít. Takže tohle je úroveň zabezpečení, když máte antivirový program. Takže si představte, že za těmi dveřmi máte veškerý svůj majetek, co máte v počítači nebo v telefonu. Jo? Takže takhle snadno se vám tam někdo dostane a teď si představte, že máte zabezpečení VV Shield, tak jak o něm tady mluvím, tak to je obrázek vpravo. Představte si, že těch dveří, pomyslných dveří, které mají každé ty dveře mají svůj bezpečnostní zámek a ještě ten bezpečnostní zámek není univerzální, ale každý je jiný. A těch dveří je u VV Shield 42. Takže si představte si těch 42 dveří za sebou a ten hacker by se musel prokousat těmito dveřmi. Musel by otevřít každý z těch 42 zámků. Jenomže ono to je ještě udělané tak, že když se prolomí ten hacker tím prvním zámkem, tak ty ostatní zámky už to vědí, jo, a už mají na to připravené zase zabezpečení. Takže oni dokonce, když by náhodou se našel nějaký klíč od těch dalších dveří, tak už mají změněný zámek. Takže ten hacker prakticky nemá šanci se přes VV Shield dostat do vašeho počítače nebo do vašeho telefonu. Ale teď si porovnejte obrázek vlevo, antivirový program, a obrázek vpravo, jo, VV Shield. Co byste chtěli? To, co je vlevo, nebo to, co je vpravo? Řečnická otázka. Co VV Shield chrání? Chrání zejména počítače, telefony a tablety. Takže v závěru doporučení. Každopádně vám doporučí koupit si některý z těch našich programů, ať už teda AI, Start nebo Spark a tak dále, protože to vám otvírá dveře nejenom do světa umělé inteligence, ale zároveň vám to zlevní i přístup k naší ochraně. Ono totiž, já jsem tomu ani nechtěl věřit, když jsem to probíral, co všechno s tím je spojeno. Představte si, vy si koupíte takovýto smart kontrakt a máte slevu na zabezpečení, zároveň máte v ceně kredity na to, abyste mohli využívat VVGPT a abyste si tedy potom mohli samozřejmě užívat toho klidu a bezpečí při práci. Ještě se vrátím k tomu využívání VVGPT. Jo? Tam máte nejenom ChatGPT v té nejvyšší verzi, ale máte tam zároveň Perplexity Solar a Gemini. Takže máte 3 jazykové modely v jednom, aniž byste museli platit všechny tyto licence a máte to v té nejvyšší verzi. To znamená to, za co jiní platí, a teď nevím přesně, kolik se platí, ale je to určitě $1000 a více. A vy to máte všechno tady v tomhletom. A teď si představte,
že vy to máte ještě se slevou, nebo tam máte ty kredity v tom tedy, a ještě máte slevu na zabezpečení. To je až neuvěřitelné. Prosím vás, to nejde odmítnout tady toto. To, jestli používáte počítač, telefon, tak tohle to nemůžete odmítnout. Protože bez toho zabezpečení se dneska nehnete a navíc ještě tady můžete bezpečně používat Vivi GPT. A co je nejdůležitější? Když používáte Vivi GPT, tak se nikdo nedostane k vaší komunikaci a k vašim datům. Protože je to udělané tak, aby jakýkoliv pohyb dat, i když ty data jdou vlastně na cloud, kde se zpracovávají tato data, tak je to zašifrované všechno. Tam se nikdo k tomu nedostane. A i kdyby to někdo chtěl ukrást, tak dostane šifrovaná data, které nerozluší. Takže je to naprosto bezpečné. Vy to můžete používat bezpečně. A teď si představte, že lidé dneska vůbec neřeší, třeba si vytvoří i agenta v rámci nějaké té své práce a bezpečnost neřeší. A my máme na tohleto právě Vivi Shield, který řeší jednak kybernetickou bezpečnost toho koncového zařízení a Vivi GPT, který řeší bezpečnost těch dat. A kromě toho vyvíjíme vlastní platformu, kde si můžete vytvářet agenty, kde to bude stejným způsobem zabezpečené jako Vivi GPT. To znamená, zase se nikdo k tomu nemůže dostat. A dneska často se stává, že přes agenty se právě dostávají hackři do počítačů a do telefonu a ovládají celé firmy. Už se dokonce stalo i případ, že hacker se pomocí právě agenta dostal do firmy a zablokoval veškeré stroje zařízení, které tam měl, protože ty stroje a zařízení měl ovládané přes internet. Takže on mu to zablokoval komplet a výroba nejela. Takže on zaplatil výkupné, protože ti hackři mu to tady zprovoznili znovu a pak mu to znovu zašifrovali. A znovu se nedostal, zase stála výroba. Takže zaplatil podruhé, ale už se domluvil s těmi hackry, že už ho po třetí nebudou, že už ho prostě nehacknou. Protože on se stal vlastně dobrým zákazníkem, že oni pochyběli peníze hackerům, no tak ho zašifrovali znovu, že? Ale samozřejmě to byla jedna skupina hackerská, že těch skupin je několik, takže když ho jedna skupina nezablokovala, tak ho mohla zablokovat další skupina. Takže on potom už byl stejně nucený do té více stupňové ochrany vlastně do Vivi Shield investovat peníze. No a slíbil jsem vám ještě tady o tom, proč byste to tedy měli dělat, takže je to jednak sleva na vlastní zabezpečení od 10 do 20%, pak na standardní finanční bonus každý měsíc, protože když máte smart kontrakt, tak vám ještě každý měsíc chodí peníze, nebo Vivi vám chodí do peněženky za to, že jste podpořili právě ten vývoj umělé inteligence. Dále využívání bezpečných AI modelů v nejvyšší verzi, jak jsem tady už říkal, a možnost doporučení a sdílení těchto výhod s ostatními, včetně odměny. Vy můžete samozřejmě to doporučit dalším lidem a pak dostanete ještě za to odměnu navíc. Jo? A teď si představte něco takového, co nikdo nemá, vy můžete doporučit dále a ještě mi za to odměnu. To je super, ne? A na závěr jsem vám slíbil stránku, kde si můžete ověřit, kdo má jaké AI agenty a také tady zjistíte, když tady dáte svoji IP adresu, tak přesně zjistíte zranitelnosti té IP adresy. Takže přesně vám vlastně hackři používají tento nástroj k tomu, aby zjistili přesně, kdo jakou zranitelnost má, ke komu se dostanou do počítače nebo do telefonu. Nebo spíše do routeru tady v daném případě. Omlouvám se, do routeru, protože pak se teprve dostávají do těch počítačů a telefonů přes ten router. Takže tady nejenom, že potřebujete mít zabezpečené samotné to koncové zařízení, ale je dobré mít samozřejmě i zabezpečený router. Ten zabezpečíte teda silným heslem tady v daném případě. A i když tam nějaká zranitelnost zůstává, tak právě proto je potřeba mít zabezpečen telefon a počítač, protože tam už nebo tablet, protože tam už se potom dále nedostanou. Takže se nedostanou k těm datům. Ten router je jenom prostředek, přes který se tam mohou dostat. Pokud máte Vivi Shield, nedostanou se tam, i kdyby vám hackli třeba ten router. Takže to je poslední obrazovka, to je z mojí strany všechno. Takže předávám zase slovo Hance. Vladíku, my moc děkujeme. Máme tady pro tebe 2 dotazy. Takže první dotaz, co se děje po nainstalování Vivi Shield, když zjistí, že je počítač napaden? Dojde k jeho vyčištění jednoznačně, protože to se všechno objeví. Na centrálním pultu ochrany se objeví veškeré to napadení, které tam je, a dojde k vyčištění od těchto nánosů. Vladíku, prosím tě, teď jsi zmínil centrální pult ochrany. Můžeš ještě říct, co to je centrální pult ochrany?
Centrální pult ochrany je vlastně pult, nebo je to, dá se říct, virtuální pult, kde umělá inteligence zjišťuje zranitelnosti a jednak nastavuje ochranu, úroveň ochrany a zároveň ještě k tomu taky máme odborníka na kybernetickou bezpečnost, ještě nastavuje další ochrany podle toho, co je potřeba. Takže nejenom AI nastavuje. Tam je teda v jednoduchosti řečeno, že de facto ten telefon je pod dohledem 24 hodin 7 dní v týdnu a dohlíží na ty útoky a odráží je. Je to tak? Tak je to tak. Ještě důležitá věc je, že tu ochranu, kterou my máme vyvýšil, protože my používáme checkpoint, a kouzlo je vlastně v tom, že my bychom se jednotlivě k tomu takovéto ochraně nikdo nedostali, protože za prvé by to příšerně drahé a za druhé tam je potřeba mít mnoho zařízení, aby vás vůbec někdo takto zabezpečil. Takže to je vlastně to, že my to zpřístupňujeme jednotlivcům, kteří nemají tolik počítačů, nemají IT tým. Takže představte si, kdybyste byli velká korporace, tak vy si můžete napřímo koupit vyvýšil jak u Checkpointu přímo, to je izraelská firma, která toto zabezpečení poskytuje, takže to můžete použít, ale zase potřebovali byste odborníka na kybernetickou bezpečnost, který by právě nastavoval ty ochranu před těmi zranitelnostmi, protože to se pořád vyvíjí. Tam je potřeba pořád to zdokonalovat. Jo, takže a my to máme v rámci Vivi, tak to máme i pro jednotlivce, bez toho, aniž byste potřebovali IT tým nebo odborníka na kybernetickou bezpečnost, který vám to ovládá. Takže tam je ta služba navíc vlastně. A kromě toho se dostanete k zabezpečení, které byste nikdy se k tomu nemohli dostat. Jo, protože prostě pro pár jednotlivců to ta firma neprodává. Jo, to bylo pro velké korporace. No a ještě tam je připojeno momentálně zhruba kolem miliardy zařízení a každý útok na každé z těchto zařízení tak reaguje okamžitě v milisekundách celý ten systém na tyhle ty útoky tím, že zabraňuje šíření těchto útoků. Takže nemůže ten hacker zaútočit stejným způsobem na váš počítač. To znamená, a teď si představte, kolik útoků asi je na tu miliardu zařízení spáchaných, jo, a ono už je na to udělaná ochrana. Takže prakticky neprolomitelné. Děkujeme. Druhý dotaz. Když bude mít telefon ochranu od Vivi a bude potřeba vyměnit telefon, lze tuto ochranu převést na nový telefon? Samozřejmě, je možné to převést, je potřeba požádat o nový odkaz a si to můžete stáhnout do toho nového telefonu. Ta služba je poskytována na rok, takže v případě, že měníte v průběhu toho roku mobilní zařízení, jak počítač, telefon, tak jenom napíšete a pošleme vám nový link a zase nainstalujete do zařízení. Jasně. Takže tím jsme vyčerpali dotazy. Já věřím, že to bylo opravdu velmi jako poučné, protože těch útoků přibývá. A jsme vlastně v době, když si vzpomeneme, když začínalo pojištění nemovitostí, tak přesně to bylo o tom, mně se nic nestane a pak všichni, komu požár, vyplavení nebo něco, tak se okamžitě pojistili, ale měli ty velké škody. A toto, pokud možno, nedopuste, aby se vám toto stalo a radši opravdu zabezpečte ta zařízení, protože jedním takhle lusknutím můžete přijít o hodně. Takže toto jsme chtěli opravdu zmínit, protože nejenom je to o tom, aby jsme získávali prostředky navíc, ale aby jsme je i chránili. A já bych ještě tady chtěla teda, protože opakování matka moudrosti, tak jak Vláďa zmínil, ty AI smart kontrakty, které tam jsou, nově je tam naše velryba, přeloženo do češtiny, Whale, tak už jsme prodali 2 kusy velryby, takže využijte, protože uživatelé již dostávají bonusy, nevíme, jak dlouho ještě AI smart kontrakty budeme mít v nabídce. A dále k tomu opravdu letní akce na navýšené bonusy za doporučování, protože si vážíme toho, když se vám něco líbí a i nyní o kybernetické bezpečnosti, tak si toho vážíme a máte možnost za to získat navýšené bonusy. Připomínám také 5% bonus v případě vložení prostředků do Vivi v rámci kryptoměn, takže se vám vlastně zaplatí ten vklad. A potom smart kontrakty v případě navyšování těch pozic, ty podmínky tam jsou popsány, že z internu nebo z trainee postoupíte na specialistu nebo na
na advisor, tak v případě tohoto dostáváte také AI smart kontrakty zdarma. No a v neposlední řadě jsme přidali nějaké nové věci, Simír 1 kus, pak jsou tam i ezoterické svíčky, určitě se podívejte na Míru a v příštím týdnu tam budeme dodávat spoustu dalších věcí a tím pádem bych vás chtěla pozvat i na příští týden, kdy načneme srpnový týden a ten bude věnován Vivi World, kde vám přesně všechno řekneme a zároveň ukážeme propojení s partnerem, kterého jsme představovali v minulém týdnu, a to jsou powerbanky, kde vám i ukážeme už přímo o požádání těch powerbanek a 1.8. to je v sobotu, tak Energy One Zone bude vlastně vstupovat na trh launchem tím, že jejich jeden z partnerů, zápasník MMI, tak bude mít zápas. Takže věříme, že ten zápas bude vítězný a tím se odstartuje vlastně launch powerbanek v České republice a věříme, že bude velmi úspěšný pro vás, pro partnery. A ještě jednou všechno příští týden zopakujeme. Budete mít pak, Karel vám pak přesně řekne, jak postupovat při zadávání do Vivi World a přesně si představíme Vivi World, co nám přináší, co přináší našim potenciálním novým zákazníkům. Já jsem ještě chtěl říct jednu důležitou věc. Možná vám to, nevím, jestli jste stihli to postřehnout, ale máme něco naprosto výjimečného. Máme naprosto výjimečné zabezpečení, které opravdu nikdo nemá v takové kvalitě, jako máme my. Máme možnost používat umělou inteligenci naprosto bezpečně, což je pouze v této naší komunitě. Nikdo na světě nepoužívá tak bezpečně umělou inteligenci jako my přes Vivi GPT. A další věc, která je důležitá, máme tady naprosto geniální systém právě toho, že každá koruna, kterou do toho vložíte, tak se vám několikanásobně vrátí. No, to je prostě naprosto unikátní, protože si vemte, jenom kdybychom vzali jenom ten smart kontrakt, jo, tak to, o kolik se vám vrátí více, tak to je naprosto výjimečné. A kromě toho máte všechny ty výhody ještě k tomu, o kterých jsem mluvil. Takže prosím vás, vůbec neuvažujte o tom, že byste to nechali takhle plynout. To opravdu je něco tak výjimečného, že to musíte říct každému. Každému kolem sebe to řekněte. Protože všichni budou z toho naprosto vedle, že máme takovou VIP komunitu. Věřte nebo ne, je to něco naprosto perfektního, prostě výjimečné naprosto. Tím bych chtěla Vláďovi poděkovat, vám všem, popřát vám krásný horký večer. Příští týden doufám, že se k nám připojíte a tedy naslyšenou. Hezký večer všem. Naschledanou.